Ahoj všichni, vítám vás po dlouhé době u takovýhleho povídacího videa. Já si myslím, že naposled jsem takhle seděla po tom, co jsem vám ukazovala moje dárky k narozeninám. A teď jsem tady s dalšíma nákupama. A nastřádalo se mi to tady po strašně dlouhé době. Vím, že jsem to na ten formát dřív točila celkem často, že jsem hodně nakupovala. A podle toho taky vypadá ještě teď moje skříň, kdy ne všechno jsem ještě stihla vyřadit a už se to nikam nevejde, takže já jsem zvolnila, ať už teda kvůli penězům nebo ekologické stránce, je pravda, že toho tolik nepotřebuju, takže teďko se snažím všechno tak buď rozprodat nebo rozdat. To, co nikdo nechce, to dávám do klokánku a proto teďko, když cokoliv nakupuju, tak se 50krát rozmýšlím, jestli si to mám vzít nebo nemám, jestli je ten materiál příjemný, kam to využiju, k čemu se mi to hodí. A teprve na základě těch všech otázek jsem si tady koupila nový 4 kousky oblečení plus ještě pár maličkostí a drobností tak jako pro radost a nebo do domu. Myslím si, že jako nejstarší kousek, co tady mám, je tady ta vestička. Tu jsem si kupovala už někdy v listopadu a má takovýhle copánkový vzory. Je opravdu příjemná, teploučká, heboučka. A já jsem ji přes zimu opravdu využila, když už jsem nevěděla, co kam vrstvit a abych nenosila 4 mikiny na sobě, abych se vůbec vešla do kabátu, tak tohle úplně skvěle posloužilo. Je přibližně někam do pasu, takže vám i hezky zahřeje záda. A hrozně mě překvapilo, jak se strašně snadno kombinuje. Měla jsem ji jak s bílou košilí, brala jsem si teďko s modrou košilí, se spoustou dlouhých triček se hodí. A vzala jsem si schválně takovouhle neutrální. Už jsem předtím po různých pokukovala, ale myslím si, že tady ta světle béžová nebo možná trochu nahnědlá mi připadá úplně taková snadno kombinovatelná a sama se překvapuju, když si ji chci vzít, když vím, že venku prostě není úplně teplo, tak si stoupnu prostě do té šatny a vždycky snadno něco vyberu, vždycky je tam něco, s čím ji zkombinovat. Takže tu mám do dneška hrozně ráda a ráda ji nosím. Je z FNFka a stála 150 korun. Já vím, jsme tady zase s mojí úžasnou cenovou štěstěnou, protože vždycky já, když někam přijdu, nejčastěji, když nic nepotřebuju, tak tam prostě nacházím věci za 100 a za 50 korun a tak. V FNFku jsem si taky vybrala tyhle ty kalhoty, ale to bylo až o 2 měsíce později, v lednu. Takže si to vždycky tak pamatuju. Ale já vím, že jsem právě jela za synovcem, že měl narozeniny. A cestou jsem chtěla koupit ještě nějaký bombonky pro dětičky. Takže jsem se tam šla podívat do Teska, no a samozřejmě tam měly tyhle ty kalhoty. Úplně nevím, jakou barvou bych to specifikovala, ale oni někdy házejí odstín vyloženě do hněda a někdy podle té kombinace, s čím to nosíte, tak jsou takový i narůžovělý. Ale vím, že jsou spíš takový společenský, mají prostě trošku rozšířenější boky a táhnou se do slim střihu. A já tyhle ty kalhoty mám obecně hrozně ráda, na ten střih. Mám asi, patery určitě. Ale tuhle tu barvu jsem ještě neměla. A taky mě překvapilo, jak snadno se to kombinuje. Poslední dobou jsem to často nosila i s kloboukem, který mám doma, který je úplně ve stejném odstínu, jako jsou ty kalhoty. Ale jinak jsem zjistila, že vlastně doma moc hnědých věcí nemám, takže většinou nosím tyhle ty 3 základní hnědý věci sebou a zbytek prostě nějak kombinuju. Ale taky stále 150 korun. Dalším kouskem oblečení je tady ta měkoučka, úžasná, příjemná, jak bych řekla s anglickým slovíčkem fluffy mikina, protože do ní se oblíknete a už prostě nechcete nikdy žádnou jinou, už se v životě nechcete slíknout, prostě chcete jenom zůstat navždy v téhle mikině. A to je tady ta bílá s touhletou krásnou kapucou. A uvnitř má takovou tu heboučkou plyšovou výplň, takže vás to úplně obejme, zateplíčkuje a je to úplně krásný si ji vzít, když venku fouká, že vás tam jistí i ta kapuca, je to krásný si ji vzít na gauč, protože máte zrovna maraton filmu Harryho Pottera. Prostě je strašných příležitostí, kam si ji vzít a já poslední dobu nenosím nic jiného. Vzala jsem si ji schválně teda v XL-ku, ještě teda musím říct, že jsem ji našla v rezervdu, ale v pánském oddělení. My jsme tam šli s kamarádem hledat nějakou kšiltovku nebo něco takového. Tak během toho, co si vybíral, tak jsem se tam šla taky porozhlídnout, no a našla jsem tuhle tu mikinu, kterou jsem si vždycky přála, ale prostě v holčičím oddělení nikdy tohle to nebylo.
takže jsem si vzala schválně jako oversized. Má teda i klokanku, takže si myslím, že i třeba na výlety, nebo úplně jsem si představovala, že kdyby jsme zase někdy jeli na dovolenou do Rakouska, takže by to tam bylo úplně skvělý právě do těch hor, kdy máte, nevím, kapesníky a foťák v té klokance a zároveň, když prostě vyšplháte vejš, tak můžete mít i tu kapucu místo čepice. A myslím si, že tam by se úplně skvěle hodila, kdybych ji v létě měla. A jak říkám, no, teďko jsem si ji musela sundat, abych vám ji tady ukázala. Jinak teda stála 300, byla v nějakém výprodeji a myslím si, že původně tam byla asi za 700, což teda bych ji upřímně nekoupila za takový peníze. A Míra, když ji na mě viděl, tak se hrozně smál, jak to na mě plandá a jen tak si ji ze srandy zkusil a ona mu je úplně akorát, takže jsem se smála, že mu ji budu počovat a on mi to zase natřel tím, že spíš on ji bude půjčovat mě. Ale zatím mi teda zůstala, ale myslím si, že třeba takhle, když budeme někde cestovat a jednomu z nás bude prostě zima, takže se můžeme podělit o jednu mikinu. No a teď přicházíme na úplnej skvost mýho šatníku. A to jsou dvě věci od Pietra Filipy. My jsme se zastavili ve Fashion Aréně, když jsme jeli z dovolený v Hradci. A ani se neptejte, kolik jsme tam utratili, ale je to jediná taková naše výmluva, že Pietro Filippi jako značka končí. Myslím si, že zkrachovali během období koronaviru a původně to je totiž česká značka, takže se všechny ty pobočky z Evropy, kde vlastně se to oblečení prodávalo, tak se zavřely a veškerý zboží se stáhlo do Prahy na dvě jediné místa, právě do Fashion Arény a myslím si, že ještě na Národní jeden obchod. No a my jsme tam jeli jen tak jako se podívat, jako ze zvědavosti, že jsme tam dlouho oba dva nebyli, no a zůstali jsme v jednom obchodě hodinu. Musím říct, že teda ten přístup tam, to je úplně něco neuvěřitelného a věřím Mírovi, že je to právě ten důvod, proč tam rád chodí. My jsme tam opravdu vstoupili, viděli jsme tam nějaký plakátky, že zrovna dneska mají 50% na všechno dolů. Říkám, no jasně, určitě to tady mají 14 dní, aby všechny nalákali, že zrovna jako 50%. No jenže ona to byla pravda a fakt to bylo aktuální a jeden ten jediný den měli 50% na všechno. Takže já jsem začala nabírat úplně nemožný kvanta toho oblečení a všechno, co jsem si vlastně takhle zavěsila na ramínko, jakoby na zápěstí, tak hned přišla paní prodavačka a řekla, že to prostě odnese do mojí kabinky, kde to tam na mě počká. Jakmile jsem si tam vybrala další věc, tak mi jenom vzala s dovolením jako z té ruky a zase to přinesla prostě do té mojí kabinky, aby to tam na mě počkalo. Takže ten servis tam to je úplně neskutečný a věřím, že to zapříčinuje i to, že tam spousta lidí rádo chodilo. O to víc mě to teďko mrzí teda, že krachujou, že ta značka teda to úplně nezvládla. Ale já jsem si tam vybrala jenom dvě věci, ustála jsem to a mám jenom dvě věci. Zkoušela jsem si tam ještě pár tílek, nějaký šaty, ale zase jsem to nechtěla brát jako jenom kvůli tomu, že končí, abych se přemlouvala do něčeho, co bych si sama normálně nevybrala. Takže já jsem odešla s dvěma věcma, Míra odešel asi tak se třema svetrama, s jedním rolákem, s dvěma kalhotama a s jednýma botama, takže jsem na tom tentokrát lépe než Míra, ale na druhou stranu pořád, i když to Míra teďko dá do šatny, tak já tam budu mít těch víc věcí, takže toho obhajuje. No abych se teda k tomu dostala, vzala jsem si tam úplně klasický bílý tričko s dlouhým rukávem. Má jenom takovýhle kulatý výstřih, ale je strašně příjemný. Já jsem si říkala, že tam bylo jakoby spousta vzorovaných věcí a už to hlavně bylo probraný, už tam třeba zůstala od jedné krásné věci jenom velikost 34 nebo 42, prostě takový velký extrémy. A takovýhle právě basic kousku tam měly ještě celkem dost. Vzala jsem si teda L-ko. V M-ku jsem si moc nepřipadala, věděla jsem, že se prostě v tom nebudu cítit dobře a že se pořád budu koukat na to břicho, jako kde mi to vylejzá, prostě kde ty špeky prostě ohraničejí ty džíny. Takže jsem uznala svoji porážku, vzala jsem si L-ko, ale udělala jsem dobře, fakt je to prostě hrozně hezký tričko, hrozně hezký materiál. Je takový příjemný na tělo, že opravdu hrozně hezky hřeje, zároveň se v tom nepotíte, je to opravdu neskutečný materiál. A podívám se ještě teda, z čeho je to složený. Je to 95% viskóza a 5% elastan. Mně obecně, když se řeknou tyhle ty dvě látky, tak mi to připadá prostě jako něco strašně umělého, ale ono je to tak heboučký, že bych v životě bych neřekla, že to může být tak příjemný. Všechny teda věci, co tam byly v té Fashion Aréně, tak už byly zlevnění, než to vlastně bylo v ostatních obchodech.
plus teda dneska, nebo ten den, co jsme tam nakupovali, tam bylo těch 50%. Takže já jsem tohleto tričko koupila asi za 300, což je úplně neskutečný, bylo z nějakých původních třeba 700, 800. A opravdu se to vyplatilo a ne, že bych litovala, jakože jsem si jich nekoupila víc, ale mrzí mě, že ten obchod končí, že myslím, že do dalších pár let bych to určitě využila tam na ten obchod, no. Co se dá dělat? Ale úplným hřebem tohoto videa je tenhle ten kabát, určitě. Je teda taky od Pietro Filippi, je v takový zvláštní červený barvě, ale zároveň prostě hrozně hezký barvě. Je příjemný, je teploučký, je úplně přesně na takový ten přechod na jaro a na podzim. Zároveň si myslím, že kdybych si pod to dala prostě nějaký svetr, že by i v některých zimních dnech to bylo úplně fajn. Má kapsy, má pásek, je úplně skvělej a i paní prodavačka, která ho na mě viděla, tak zůstala takhle koukat a říkala, že si musíte vzít, to je prostě, i kdybyste ho nechtěla, vy si ho musíte vzít. Myslím si, že hodně dělá to, že jsem tam měla ty rozpuštěný blondětý vlasy, že to k tomu opravdu je hrozně hezky a fakt jsem strašně spokojená, že jsem si ho vzala. Koukala jsem ještě teďko na cenovku a byl zlevněný na 3100 z 8900. V životě bych nedala za jeden kousek oblečení prostě 9000. A věřím, že i těch 3000 je prostě spousta peněz. Myslím si, že i pro mě je to spousta peněz. Ale na druhou stranu, já když jsem viděla v obchodech ty různý kabáty, co jsou úplně nekvalitní, nebo když natáhnu ruku, tak mi nesahají prostě ani po lokty, jak jsem jakoby i celkem vysoká, že mi vůbec nesednou střihově, tak si myslím, že za tyhle peníze se to opravdu vyplatilo a troufám si říct, že mi sedne jako litej. To je z oblečení úplně všechno a přesuneme se na takovou kosmetickou část. Já jsem si ještě po dlouhý době koupila parfém ve Victoria's Secret. Ani nevím teďko, kdy to bylo. Možná nějak okolo Valentína, vím, že jsem to nějak jako spojila. Myslím si, že Valentín, že jsem to spojila s tím, že tam měli úplně brutální slevy. A říkala jsem Mírovi, jakože ty slevy tady mají a že tam je hrozně hezký parfém, ale že nevím, jestli si ho mám koupit. Tak mi to naštěstí odsouhlasil s tím, co jsem si sama teda myslela, jakože no tak když bude Valentín, tak si to koup. A fakt ta voňavka byla za nějakých 250 Kč, prostě úplně zapakatel. Je to teda 50 ml balení jenom, je to ta menší verze, obvykle dávají stovku, ale voní úplně neskutečně. Je to sladoučká vůně, která je zároveň trošku jakoby těžká, je to takový strašně, ale zajímavý takový, že vás to jako napumpuje, taková hrozně příjemná vůně. Zároveň je to takový lehký, no prostě neuzemní vás to, ale no je to hrozně zajímavá vůně, prostě strašně se mi líbí. A takhle přes to zimní období jsem ji nosila celkem často. Během toho mýho výběru, co tam mám i z těch dalších voňavek, je to třeba taková třetí v pořadí, na kterou si vzpomenu, ale to si myslím, že je spíš z toho důvodu, že je nová, že na ní zapomínám. Ale fakt hrozně se mi líbí. Pak už tady mám věci z drogérky. Dvě věci tady mám na obočí a to jsou obě dvě vlastně od Essence. První tady mám tuhletu tušku na obočí, která je snad poprvé v životě v mém odstínu. Už jste mi to i psali pod videa, že se vám zdá, že mám to obočí tmavší, než jsem dřív nosila. A to je z toho důvodu, že mám vlastně stejnou barvu ty tušky, jako mám obočí svoje přírodní. Předtím jsem to barvila o něco světlejší tuškou, věřím, že to pro někoho mohlo být snesitelnější, nebo že k těm vlasům to šlo líp, ale tohle je prostě odstín obočí, který konkrétně dneska mám, takže jsem si to koupila. Je to odstín 40, jmenuje se Cool Brown a na druhé straně má i štěteček na rozmazání té barvy, což jsem zjistila asi tak po dvou týdnech. A já teda jako štěteček na obočí mám svůj, vůbec mě nenapadlo prostě, že by to mohlo být i na druhé straně, ale myslím si, že třeba na cestování nebo jen tak do kabelky je to úplně super, že nemusíte tahat ještě štětec zvlášť, určitě se to hodí. A druhý mám tady taky právě od Essence Make Me Brow a je to gel na obočí, který je taky barvený a opravdu to zafixuje takovým hezkým způsobem. My se snažím z toho udělat trošku takovou jako napůl laminaci obočí, trošku se to snažím vyčesat nahoru a zároveň i tím, když mi to obočí dorůstá, tak prostě trčí kam chce a ten gel to převážně skrotí, takže to je úplně fajn.
A věřím, že i kdybych třeba kolikrát nepoužila tu tušku, takže ten gel stačí, jenom to, mi to připadá takovej hezčí rituál, když použiju obojí najednou, ale věřím, že vždycky jedna věc z toho by stačila. No a po strašně dlouhé době jsem si koupila řasinku, já jsem snad jednu dostala k Vánocům, proto jí mám tuhletu svoji jakoby koupenou asi po půl roce. A koukala jsem, co bych si tak koupila, protože ten výběr je tam neskutečný a i když jsem koukala prostě na různý YouTubeový videa a snažila jsem se získat nějaký informace od blogerek, co jim vyhovuje a tak, tak většinou to bylo prostě něco od Benefitu a to v drogerkách prostě nenajdete. Takže jsem sáhla po Miss Sporty. Schválně jsem koukala na to, která je nejvíc vybraná, kterou lidi nejvíc kupují. Takže tohle je od Miss Sporty Divine Fall Slash a fakt je skvělá. Má sice obrovitánský kartáček, trošku jsem se bála toho, že to budu mít opatlaný úplně všude. Je to opravdu pomalu jak kartáč do myčky na auta, ale opravdu se to nikde nevolepí. Nikde, když mrknete, tak se to neobtiskne, tím kartáčkem se to opravdu dělá příjemně, i když je takhle veliký. A malovala jsem se tím teď asi 14 dní v kuse a je opravdu skvělá. A stála jenom 86 korun, jo. To radši oželím teda těch 800 na cokoliv jiného a vezmu si tuhle tu levnější variantu, než abych šla do Benefitu a nakonec třeba nic s tou řasenkou nebyla spokojená. A chtěla jsem vám dát ještě jenom takový malý tip. Myslím si, že ho mají i v Rossmanu, i v DMku a je to takový stroj na tisk fotek, nevím úplně, prostě tiskárna fotek to je. A nejenom teda, že si tam můžete vytisknout vlastní fotky třeba z mobilu nebo ze flešky, ale ještě tam je taková různá kombinace, třeba blahopřání k narozeninám, můžete si tam vyrobit svůj vlastní podklad vlastně té fotky nebo toho přání. A mají tam právě i takhle takovej ten filmový pás, se to nazývá, kdy se to dá vytisknout třeba i v takových těch stáncích, akorát tam teda upřímně asi jeden ten pás stojí asi 100 nebo 2, když jsem to viděla takhle v centru. A tady to máte za 20. A ten filmový pás vám vyjede vlastně z různých fotek, který si tam navolíte, takže já jsem si tady vzala některý s Mírou. Mám tady první fotku z naší dovolený a až teďko vlastně v nový kuchyni, takže jsem tam dala jenom takhle svoje 4. A mám to z toho důvodu, že jsem začala číst další fyzické knížky, nejenom z Kindlu a zjistila jsem, že nemám záložku, takže tohle mi připadá jako takový i třeba fajn dárek, jenom taková nějaká malá drobnost třeba k nějakému většímu dárku, když někomu chcete dát. Stojí to opravdu 20, ale zároveň tam máte spoustu vzpomínek a když třeba někdo je milovníkem knih, tak si myslím, že je to taková fajn drobnost na obdarování. Jako další obchod, kde jsem byla, je Pepco. Původně jsem tam šla pro podtácky, jo, vlastně na naše nový noční stolky, ty jsem vám asi tady ani na videu ještě neukazovala. A tím, že jsou ty noční stolky látkový, tak jsme nechtěli, aby jsme se tam třeba položili horký čaj a v podstatě se tam vytetoval ten obrys toho hrnku, nebo aby jsme si to třeba omylem nepolili vodou. Takže jsem scháněla nějaký zlatý podtácky, ty tam bohužel teda neměli. Ale místo toho jsem tam vzala nějakou výzdobu na Velikonoce, byly tam nějaký polystyrenový vajíčka, takže to jsem všechno koupila. A narazila jsem tam omylem na tyhle ty obrovské dopračky, na ty, co zachytávají barvu. Vůbec jsem nevěděla, že to prodávají i v Pepku, hlavně to bylo za pár korun. Bylo to za 35 korun jenom. Vím, že když to kupujeme třeba v tom DMku, takže je to o něco dražší, ale koukám, že Míra už to asi zkoušel, takže obarvený prádlo nemáme, takže předpokládám, že to funguje. A já jsem to teda osobně ještě neskoušela, ale myslím si, že na takovýhle obrovský se v podstatě nedá co zkazit. Ale jestli s nima budu spokojená, tak si myslím, že bychom tam mohli chodit častěji pro ně. Potom mám tady ještě svíčku do naší aromalampy. My jsme ji dostali vlastně od tchýně s tchánem. Možná to bylo jako dárek k tomu, když se sem šli podívat poprvé na barák, jak je to tady hotový. Myslím si, že jsme to dostali k tomu jako ke kolaudaci. A doteďka tu aromalampičku používáme. Akorát ta vůně, kterou nám k tomu k té aromalampičce dávali, tak ta už je vyplýtvaná, protože přece jenom je to nějaký rok a čtvrt zpátky. Takže jsme si šli koupit novou vůni. A musím teda říct, že tam zrovna v tom konkrétním obchodě bylo třeba 15 různých vůní, různých jakoby kombinací a tak. A nám se líbily dvě. No, ale každopádně máme ji. A koupili jsme si tady vůni, která se jmenuje Vanilla Cupcake. A to je tak něco neskutečného. To tam vlastně zapnete, nevím, do 15-20 minut je to úplně celý rozehřátý, provoní to celý dům, opravdu úplně celý.
a voní to tak krásně sladce a tak jako když vytáhnete třeba dort zrovna z trouby, který voní úplně nádherně, že z toho máte vždycky hlad. Takže já mám permanentně teď chuť na sladký jenom kvůli tomu, že tady máme puštěnou vanilkovou vůni. Ale fakt je to úplně něco neskutečného. Je to teda od Yankee Candle, to jsem asi zapomněla říct. A myslím si, že jedna vůně byla okolo 90-100 korun. Ale jak říkám, opravdu nám to vydrželo ten rok a čtvrt permanentního pouštění, takže si myslím, že to vydrží dostatečně dlouho. No a mám tady poslední dvě věci. Jedna z toho je dárek a doporučení vlastně i pro vás, co jsme tady s Mírou koupili. A jsou to takovýhle dvě těžké krabice. Jsou to vlastně pivní speciály, které jsem koupila v našem obchodním centru. Je to od firmy Dopito, dám vám i dolů odkaz do popisku, protože já jsem s nima strašně spokojená. Tchán totiž bude mít narozeniny, takže jsme koupili tyhle ty pivní speciály. Ale jak všichni chlapi říkají, nic mi nekupujte, já nic nepotřebuju, takže jsme fakt nevěděli prostě, co mu koupit. Když nám došlo, že někdy si prostě rád otevře pivo, aby ho vyzkoušel, aby zkusil nějaký nový příchutě. I vlastně, když jsme jeli z Rakouska, tak jsme mu kupovali pár různých flašek, co vlastně Rakousko vyrábí. A tady mám 6 různých lahví, které jsme nakombinovali spolu se strašně ochotným personálem. Já bych úplně toho pána potřebovala vzít, až budeme předávat tyhle ty dárečky a potřebovala bych, aby nám to vyložil celý znovu, protože nám úplně skvěle do detailu popsal prostě každou lahev, odkud je, jakým způsobem se vyrábí, kolik procent alkoholu to má, jestli to chutná hořce nebo sladce, úplně všechno o těch lahvích věděl. Že samozřejmě jich je 6, takže já jsem většinu zapomněla. A právě proto bych ho potřebovala i na předávání potom těch dárků. Ale k čemu jsem se chtěla teda dostat je, že tady teda je možnost koupit v podstatě jakýkoliv alkohol, jsou to i nějaký lahve, které nejsou normálně v obchodech dostupné. A myslím si, že za ten zážitek to bude opravdu stát. Takže já mám tady spoustu lahví, které jsem v životě neviděla a jsem hrozně zvědavá, co na to bude tchán říkat a doufám, že mu budou chutnat. No a jako poslední, v podstatě taky nápoj, tady mám tohleto zrnkový kafe. Už slyšíte, že se tam nic nepřemítá, že už je to prázdný. Ale chtěla jsem ho tady ukázat, protože jsme ho kupovali v Poděbradech, taky právě když jsme jeli z Hradce. A je to z kavárny Amarés. A já jsem ji tam vzala jenom tak náhodně, prostě jakože jo, vezmeme si kafe domů z Poděbrad. A vlastně až po cestě jsem zjistila, že má tóny hořký čokolády, je to výrazná, ale velmi sladká chuť. A musím říct, že opravdu teďko jsme to dopili během týdne, prostě to v nás zahučelo. Míra teda už taky začal pít kafe, po skoro 2,5 letech vztahu jsem ho ovlivnila a už začíná pít kávu i jen tak se mnou, nejenom před tréninkem. A tohle nám opravdu chutnalo, bylo to fakt sladoučký, příjemný, ta čokoláda tam byla opravdu znát, nebylo to nic kyselýho a hrozně nám to chutnalo. A právě mi připadá super to vzít rovnou z nějaký konkrétní pražírny, kde si vyberete tu kávu, dokážou vám tam říct, z čeho to je, odkud to je a dávají si na tom záležet. Takže i když chcete třeba někomu to dát jako dárek, tak si myslím, že pražírna je úplně skvělá možnost. No a to už je z dnešního videa úplně všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, ale upřímně za ten půl rok nebo jak dlouho jsem to video netočila, tak to bylo trošku těžké schraňovat tady ty věci stranou. Ale já doufám, že i tak se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo natolik, že mi dáte dole pod videem like, tak já budu strašně moc ráda. Klidně mi napište i do komentářů, jestli se vám třeba nějaký kousek tady z toho videa líbil, já budu moc vděčná. Uvidíme se zase u dalšího videa. Do té doby se mějte hezky a ahoj.